páni chlapi, teď otevřeme zábavu z jiného soudku, ze soudku umění. Zaspívá vám arizonská pěnice Tornádolu. Když v báru houstne dým, tu nad likérem svým, já sním, že přijde on. Mého srdce říkala, že maj tady na hulíno. Jen jemu vše, co mám, já ráda dám. Kdy přijde on, což já to vím, a v baru zas houstne dým. Čekám na muže, ktorý mne učiní inou, lepší. Milí pistolníci, myslíte si, že bez alkoholu bude váš kód méně přesný? Právě naopak. Přichází arizonská obroda. Pomůžeme vám zbavit se alkoholové závislosti. No jasně. Barmane, panáka pro slatinu. A mne prosím k sklenici kolálokovej limonády. To je on, moje srdce, šampión. Klaknete si na svoje špinavé kolena a nazvite se prášivým kojotem vy páchnoucí skunku. Počítam do 3. Jestliže se neomluvíte, promluví nesmít NV zóna. Ktoré sú zaviešení, proklate nízko. Co ste to říkal, cizinče? Sklenici kolálokovej limonády. Tak to musí být limonádový joe. No a? Ale kolálokovú limonádu nevedeme. Tak mi dovolte si poslúžiť svou. Jediný doušek kolálokovej limonády vám zaručí přesnou mušku. Vzduch je čistý. Nasaďte si masky a pripravte si kóty. Máme poslednú šancu vylúpiť tento bar, lebo je tu hogofogo. Choďte dopredu, budem vás kryť. Toto je prípad, pánové. Vracky nahoru. To chce jediný doušek kolálokovej limonády. Padáme. To bolo čo? A kto to bol? Takúto presnú mužku som ešte nikdy nevidela. Veď to je horšie ako hogofogo. To bol určite limonádový joe. Zástupca a obchodník celého juhozápada. Musíme sa zmocniť kolálokovej limonády, keď to takto funguje, keď je to taká pecka. OK, musíme vykradnúť sklad a ukradnúť licenciu. Arizona, to je pravých mužů zóna. Karty šustí, kulky psučí, krávici tu plně pučí. Cítím se v té pohodě, jako ryba ve vodě.
amazonských mužů plémě, k ženám chová se tak jemně. Gentlemani ranou pěstí, hrubiánu mraví pěstí. Ve znamení pokroku střílí rovnou od boku. Já se vrátím, Dago Batmane, a nebudem sám. Se mnou i přijde zákon. Bacha, idete Jelimán. Pán je vegetarián. Dagu! Gašpar Stepane. Co pak mě nepoznáváš? Já jsem Horác, tvůj bratr. Horáci, to si vážně ty. No jo. Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru, naše rodné znamenko. Asi to ty. A jak jdou obchody, bratře? Hrozně špatně. Ten limonádový Jeliman alias limonádový Joe mi tady dělá šarapatu. A mohu ti nějak pomoct, starý Zajisté, čestýši? bratře, zajisté. Jednu whisky, barmane. Whisky nevedeme. Dáte si kolalkovou limonádu? Dobre. Fuj! Říkal jste fuj, cizinče? Ano, fuj! Říkal jste fuj kolalkově limonádě? Ano, fuj! Kololokově limonádě! Šílenec, anarchista. Nikoli, pánové. Ani to, ani ono. Nýbrž... Hogo. Hogofogo? Hledaný policií 5 států. Hogofogo z 15 zážin na pažbě svého Rodingeru. A co to tu pijete za žbrndu? Nalejte všem whisky! Ho! Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto. Kdyby ji můj táta pil, pil by tu žil mnohem díl. Když se vezme své whisky, tak má barman dobrý zisky. Život se dá zkrátka žít, jen když je co, jen když je co, jen když je co pít. Tu láhev maculato, tu pestrou vinětu, tu whisky tmavě zlato, pije i manitu. Dobře se sváří mužem, ten whisky pije rád, a proto všichni může společně zaspívat. Whisky to je moje gusto, bez whisky mám v srdci pusto.